Tak jak byste zhodnotil ten zápas? No, tak vlastně první set bylo docela v pohodě, on hodně kazil, dost foukalo, on se s tím podle mě nevěděl moc rady z začátku a pak jsem měl 0-2, jsem začal docela blbě druhý set. Stáhnul jsem na 2-2 a bylo zase 2-4 zbytečně s mýma chybama. No a pak jsem vlastně to otečil na 6-4, což dobrý. Co si myslíte, že rozhodlo, jaký herní prvek? Asi aktivita, no. On jakoby moc nic nevymýšlel. Byl hodně za lineou, jako jenom tam vracel, tak já jsem pak do toho začal víc chodit za stavu 2-4 a vlastně jsem ty gamy vyhrál úplně v pohodě. Si mi dáte za pravdu, že ten vítr a i to teplo jsou velmi nepříjemné, tak? No, vítr je dneska jako extrémní, i to teplo docela, tak je to nepříjemný, no. Může být třeba právě nevýhoda, že dnes se hrají dva zápasy? Tak myslím si, že to může být nevýhoda, spíš asi třeba když někdo hraje jako 2-3 seťáky a zítra by měl ještě hrát, tak ale může to být nevýhoda samozřejmě. A jaké jsou vaše cíle na tomto turnaji? No tak uvidíme, jak to půjde a chci určitě postoupit do hlavní soutěže a pak se uvidí podle losu.